Čau, právě sledujete první videovlaštovku z BigBubba.cz dílny. V těchto našich videích bychom vám postupně rádi představili veškerý fresh novinky, na kterých jsme dlouho makali. Já právě v rukou držím B-Belt pásek, který vyniká unikátním klikacím systémem, který z tohle pásku dělá univerzálního bojovníka na poli oděvního průmyslu. Ale hlavně drží kalhoty tam, kde má. Jak můžete vidět, ten pásek se hodí do obyčejných džínsů k ležernějšímu outfitu a stejně tak pěkně se nechá spárovat s luxusnějším oblekem. Lehký je zapínání a ještě lehčí je rozepínání. Jak už jsem předesílal, tenhle pásek může být dobrým parťákem v lecjakých situacích. Třeba když budete ztracený v džungli na tripu a připadne vás nějaký takovýhle aligátor, krokodýl nebo něco. No tak. A nebo když se dostanete na pěkně trapnou party, kde vás to bude totálně nudit. Helikoptéra pro mě přiletěla právě čas. A můj pásek je tady pořád se mnou. Jedem! Abych to shrnul, pokud chcete zůstat freestylák a zároveň se před šéfem nemusíte stydět na důležitý pracovní schůzce, tak je B-Belt věc právě pro vás. Bubo, jak jsem tady s tím ptákem? Ježiš, ten je dlouhej. Nemůžeš si ho prosím tě zkrátit? To mi říkají všechny. Naštěstí u B-Belt jsme mysleli na každou situaci, což pro vás v reálu znamená to, že si svůj pásek můžete v pohodě nakrátit přesně jak potřebujete. Nebuď nudnej. Get B-branded.